Tým Pardubic má krátce po utkání se Strakonicemi, které porazil vysokým výsledkem 5-0. Parádní byl hlavně ten poslední gol, kde máme toho střelce toho gólu, tak popíšeš nám to. Jak celá ta akce proběhla, jak se to semlelo? Řekni to. Tak to řekni za něj. Oni mu to nahráli do běhu a on to vystřelil a dal skákavou a golman neměl šanci dochytit. Protože golman to, on mu to tam jakoby nahrál do toho běhu, jak říkal, protože on golman prostě vyběh a Mára to tam poslal k té tyči po zemi. Říkali jste taky, že máte v bráně legendu. Tak legendo, jaký byl nejpovedenější zákrok pro nějaký vlastňák si vychytal, jo? Jo, ano, to šlo od nohy a na čáře jsem to vyrazil z brány, nebo jako s čárem. Pak ještě někdo tady říkal, že dal nějakou šibenici pěknou, tak jak si, to bylo proti komu a jak to... Proti, to nevím, ale ono to, byly rohový kopy a ono to skákalo a já jsem to trefil. No, ono to přesně letělo do šibe. Jo, to vím, ne. Ten gol, ta šibenice byla tak, že on se kopal roh tady proti hráči a golman to vyrazil a ono to skákalo a tak to napálil prostě šibenice. Teďka proti těm Strakonicím, tak tam byl taky nějaký atak, to jsi byl ty, viď? Tak co se tam stalo? Nikdo to nakopl a já jsem chtěl dát hlavičku, jenže tam přišel proti hráč a bouchl mě do hlavy. Takže jste se srazili hlavama. A hlava nebolí, je to v pohodě, budeš moc pokračovat dál? Ano. Budete kluci dneska to sledovat večer finále Ligy mistrů? Jo! A komu budete fandit? Realu! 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 Patrik, já mám rád Ronalda i Dybalu. My jsme kluci z Perníku!